Chystám se na hru Space Harrier 2 na Mega Drive. A jestli to bude nějaký simulátor letecký, tak to bude asi krátký let's play. To nevypadá, že by to byl simulátor. To vypadá spíš opravdu na tu letadlovku, jak jsem si původně myslel, 1988. Podíváme se, jak máme naladěný obraz. To se asi nepodíváme, protože podívám. Ježíš Maria, to je tohle. To je můj neoblíbený styl hry, že tady lítám s postavou před obrazovkou a nevidím přes ní to, co střílím. Tak dobře, no. Tak jdem na to. Počkat. Ovladač mi funguje. Fantasyland se dostává do krize. Já to mám vyřešit. Stuna Area. Aha, já si můžu vybrat. Sakra, těch tam je dost. Začneme s Tunou. Já můžu lítat, můžu střílet. A to je všechno, no. Já nemám ani žádnou bombu. Tamhle dole mám nějaký, to jsou možná životy. 4, jo, už mám jenom 3. No tak tím se to zjednodušuje, no. Já můžu i běžet po zemi. Je to k něčemu? Ne. Asi není. Ale tamhle něco bylo, to jsem zrovna asi mohl sebrat. Tohleto. Pokud by mě nezabili. Takže tohle jsou nepřátelské střely. Můžu zničit. Jo, to nebylo na sebrání. Ježišmarja. To byly ty výbuchy. Ne, není to výbuch. Jo, byl. Tak dlouho bouchá. No jo, on to opravdu tak dlouho bouchá. Tak dobrý, takže já teďka už vím, co se tady děje. Jsem se přerazil o nějakou větev na zemi. Takže zabiju celou letku těchto nepřátel, to asi nezabiju. Můžu ničit i ty stromy, to je paráda. A chtěl by to takovou automatiku, že tady bude nějaký boss. Nějaký dračisko. Já prostě přes sebe nevidím, kam střílím, to mě hrozně vadí. No tak to byl jen takový první pokus, že jo. Samozřejmě jsem nenahrál nic, takže můžu si to dát znovu a teďka už na ostro až do konce. Žádný menu tady ani není. Tady to už byl jako závěrečný boss. Že by to byl konec levelu potom. To asi ne, ne, to by bylo nějaký moc rychlý. No, tyhle jsem měl asi takhle pokosit. Že oni do mě můžou střílet a můžou mě i do mě nabourat. Je prostě špatný. Pryč. Já se vysekám o strom. Možná kdybych sejmul celou letku, tak něco dostanu. Tamhle je poslední. On utek. No to asi nebylo z celý letky. A co když se na ně vykašlu a prostě si tady budu přežívat a dělat si svoje? To bude asi nejlepší. Nevím teda, proč ty výbuchy tady vybuchují půl hodiny ještě po tom, co jsem to sestřelil něco. Tak a tady bude ten, ne? Hádě nebo dráče. Chcíplo to? No, tak to nebyl boss. Nebo byl? Co to znamená tohleto? Ježišmarja. Teď je teprve. Tomuhle bych řekl, že tohle bych nazval bosem. Nějaká želva. Trojhlavá želva. Plameny hezky na mě hází. Ustřelím jí druhou hlavu. No, já vůbec nevím, kam střílím, že jo? To se trošku těžko ustřeluje hlava potom. A je tuhá. Force jsem se dostal do dalšího, ale to jsem si mohl vybrat rovnou, ne? Že půjdu v tom Forceu. Tohle nejde ničit. Se od toho odrážejí střely, tady jsou nějaký nepřátelé. Jajajaj.
Já jsem myslel, že mě zabije ten sloup, do kterého jsem naboural. Ono mě to nezabilo, ku podivu. Nevím, jak je to možný. No, zabije mě tady ta chlupatá držka. Tohle vypadá docela jako propracovaná hra. Sice je to takový nějaký celý strašně cukatý. A přitom je cukatý jenom to, co by cukatý vlastně být nemělo, že jo? Ta postava. A přitom to 3D prostředí je úplně plynulý. To prostě nechápu. Některé věci nechápu, ale důležitý je, abych přežil. To bych mám životu žádný. Paráda, to jsem přesně čekal. Takže teď už tady bude boss? Ne. To jsem ani nestihl zareagovat. Co to je? Tohle to. Můžu se připojit. Game over, to nevypadá. Hele, já jsem na prvním. Takže už jsem nejlepší, takže naschledanou. A aspoň pěkný podepisování tady je rychlý. Stage 2. Takže ta stage 2 to bylo nějaký to F. Force. Jís. To se mi nelíbí, že to tady si můžu vybrat. To je sice pěkný, že si můžu všechno takhle projít vlastně jako první level. Ale pak nemám velkou motivaci se dostat dál. No asi se stejně moc daleko nedostanu, takže můžu začít. No proč jsem takhle cukatý, může mi to někdo vysvětlit? Nevím, nerozumím. No, tam je nějaká letka, kterou bych měl krásně sejmout. Ale netrefím z nich ani jednoho, protože ani ten zaměřovač mi sem už nedají. Ale teď jsem je zrovna trefoval, no. Oni mě dodělají. Abych dostal nějaký speciální power up. Mě to nezabilo, aha, já jsem myslel, že jo. Jsem vypadal i tak zabitě trošku. Tak, tyhle ty tři jsem sejmul. Uf. Jedno, dva z těch tří, jen tak teda. Tak co tady, teď bude nějaký ten polobos, že jo? Za chvíli asi. Pokud jim zase nevletím do ksichtu. Kolotoč tady nějaký zkouší. Už by mohl být ten boss. Ne, tak to byl furt ještě normální nepřítel. Tak teď. Teď se to uklidnilo. A se tady proběhnu. Tohle je boss. Hází stejný ohnivý koule jako ta želva, co tam byla minule. Já mám evidentně sestřelit všechny ty koule okolo. Možná. Vůbec nevím, jak to mám mířit. Už jsou tam jenom dvě. No, možná je to jenom ukazatel jeho životnosti. No, jenže tenhle to co. Kdybych byl aspoň jenom v obrys, abych viděl skrz sebe, když jsem před sebou, když tam potřebuji mířit. Tak, teďka už je tady on. Co bude dělat? Směje se? No, bude po mně střílet koule a zdrhnul. Zdrhnul na věky. Jo, zdrhnul na věky. Jesland. Nějaký jesle zase. To vypadá jako nějaká palma, ale to není palma, to jsou nějaký tvrdý sloupy. A tohle nahoře můžu ničit. Ono to není nahoře, ono je to někde v prostředku. Jo, to jsou nějaký meduzy. To je za hypnotizační prostředí. Nějaký divný vojáci. To nebylo dobrý se takhle vracet. Tam taky nebylo dobrý chodit proti ním. Sakra, teď vím, že skočí ke mně. To odejdou tak. Tady jsou škeble. Jsem někde pod vodou nebo co? Co to má znamenat? Doufám, že mě nezabije škeble.
No, tu bych se asi jenom přerazil, ale nezabila by mě snad. A nebude tak tvrdá. Tak sebrali mi nebe. A je tady boss. Nějaký splašený vítr. Střílí tak rychle, že to ani není vidět. To je opravdu splašení na tohleto. Musím počítat s tím, že on vystřelí a pak rychle utíct, aniž bych to viděl. Nesmím stát na místě. No, taky bych ho potřeboval občas trefit. No. Mění barvu, to znamená, že ho občas trefuju. Aspoň si to myslím, tak chcípnul. Zeropolis. Tohle vypadá jako nějaký baráky. A tohle je nepřítel, robot na kolečkách. Zlej robot. No kam mám asi jít? Do nebe. Tak. Teď se mi sejmou všechny pěkně. No, tak to jsou velký roboti, teda oni z dálky vypadají malí. Zblízka velký. Všechny jsem je vykuchal, nestihli ani odstartovat nahoru. Tamhle vzadu vidím nějaký futuristický město. Co to je za mouchy? Nějaký hodný nepřítel. V porovnání s tím, co jsem tady zažil zatím. A radši budu nahoře, když jsou tady ty věže, ale oni zasahují až do nebe. To by mě asi taky sejmulo, kdybych se tomu nevyhnul a byl úplně nahoře. Nebude tady boss už? Vypadá, že bude. A hned po mně sype, ani se nepředstaví. Dobrý, no. Tohle to mám zabít jak? Budu tady chvíli takhle blbnout, jestli ho to občas trefuje. Něco tam hoří, takže asi jo. On se přibližuje. On něco dělá, on si to nenechává líbit. Ale teď celou dobu nestřílel, to jsem mohl do něj kropit. A je to, ty bossové nejsou moc těžký. Takže další Copperhill. To je měděnej kopec, ne? Měděná hora. Takže zase tyhle ty chlupatý hlavy. Ty nemám rád. Co to je tohleto, jak se tomuhle mám vyhnout, to mám proběhnout uprostřed nebo na kraji. Sakra, já jsem chtěl zabít, dokud to šlo. Tak. Můžu odjet úplně, nebo nemůžu. No, teď jsem zkoušel odjet úplně s tím obrazem a skončilo to game overem. Jsem se překonal. Jednou tolik jsem nahrál. Tak. Takže Stuna, Force, Yis, Zeropolis, Copperhill a tady jsem umřel. Takže dáme si Copperhill, aby jsme viděli bosáka. A divný je, že tady nemám žádnou bombu, nic. Mě tak trošku znervózňuje. A předpokládám, že když si tady člověk najede všechny ty levely, bude vědět, kde co lítá, jak to má zabít, co s tím má dělat. Takže to půjde normálně v pohodě celkem dohrát, protože levely jsou krátký, bossové jsou jednoduchý a já se tady zabiju o sloup, protože nedávám pozor a koukám tamhle, kde co lítá právě. Ježiši, já jdu nahoru radši, tam to bude možná bezpečnější. Nebude, ty sloupy. Až nahoru. Já nemůžu lítat sem tam, protože já jsem na jedné straně potom. Na tu stranu oni vystřelejí. A jdu na druhou stranu a pak se tam vrátím a ono mě to sejme přesně takhle. Teď nevím, jestli mě sejmula ta střela nebo ten sloup. Takže musím tady jezdit takhle dokola úplně ideálně, ale dole mě vadějí tyhle sloupy. Mě jsou přes celou obrazovku, to je blbý. Jak to, ty parchanté, co s tebou mám asi dělat? No, a připojit se ani nemůžu.
tak asi změním svoje hodnocení, protože teďka to jsem se nedostal ani k bossovi. Jen co jsem řekl, že je to jednoduchý celkem. Copperhill, no. Když tady recyklují ty nepřátelé, tak kde letí ten nepřítel? Taky by se mi víc líbilo, kdyby to jelo jenom dopředu a nemohl jsem s tím obrazem hejbat i takhle do stran. Já takhle jedu do strany a tím se vlastně všechno mění. Můžu se vyhnout těm některým sloupům, že oni odjedou doleva, když já jedu doprava. Aspoň to tak si myslím teda. Vypadá to tak. Mě budou střílet. Zabijou mě. No co tady s tím? Tak já musím mít oči na střelách a oči na sloupech. To nejde. Mně stačí, že sem dají ty sloupy. Mně úplně stačí. No, to říkám. No, jak mám zabít tady ty parchanty, který jsou tady takhle blbě blízko? Když jsou daleko, tak do mě střílejí, a když jsou blízko, tak mě takhle zabijou, že se mě dotknou. Co s tím mám dělat, to nevím teda. A další jsem byl, no, tak ty mě dodělají. Když jsou blízko, tak já budu tady nahoře. A oni odlítli. A hele, a bude tady boss. Tak já radši se hejbu, protože on zase přilítne a hned začne pálit. Pták. Vypadá jak Fénix. A to je nějaký lítací tygr. S tímhle tím něco trefit, to teda opravdu... Opravdu nevím teda. Mám poslední život, takže nemůžu vymýšlet nic originálního. Cípnul. Ježišmarja, on tam ještě běhá. Taká jeho druhá fáze, nebo co? Běží, To nedělal, doteď to nedělal. Takhle vypadá jako krysa teda. Běžel a pak se rozeběh proti mně, jsem si říkal, dobře, tak když to udělal už dvakrát, tak budu dole a dokud běží, tak do něj budu střílet. A až se rozeběhne proti mně, tak vyletím nahoru, no. A jakmile jsem sletěl dolů, tak začal po mně střílet koulema. Kopro je problém. Mám být, jaký třeba tady budu. V pravém horním rohu. To mě zabije sloup. Ale jo, sejmul jsem je. Tak tady budu dál, ale určitě mám být už jinde teď. Já jsem to viděl, že střílej. Taky jsem šel už dolů, ale oni jsou nějaký rychlí s těma střelama. Že jsem to nestih. Si ještě říkal, až začnou střílet, půjdu dolů. No, takhle to dopadlo. Ježíš, zase tady to. Radši mě zabil sloup. Vprostřed stojí tenhle ten bezhlavej parchant. A nahoře je sloup. Jasně, takže já musím být furt nahoře. Jak oni přijdou blízko, tak nesmím tam být. Oni tam nemusí být. Teď už bude boss. Protože jo. Nic nevidím. Ale mám ještě život, takže tentokrát bych to mohl nějak dát. Když ten boss má nějakou fázi, kde mě to nezraňuje, i když já, ani já jeho, tak je to pořád lepší, že můžu být v té bezpečné fázi, nebo části, v obrazu, nebo někde, a pak jenom nakouknout do toho nebezpečí. No, tak on se proběh, a on opravdu dvakrát nestřílí, pak projede, a teď bude střílet.
už zrudnul celý, asi taky zrudnul. Mění barvy. Už rudší být nemůže. Nechtěl by už umřít. Mám pocit, že by se to docela hodilo. Wow! Fuj. Tak ten byl trošku tuhej, no, ale jednoduchý. Falpiram. Padající pilar pyramida. Vítající šutry se smajlíkama. Dobrý. Taky dobrý nepřítel. Házející tady ty ohně, které se pletou s jinýma ohněma. Teď nějaký lítající ďáblíkové. Začínám přicházet na to, že tahle hra nebude úplně tak, nebo tenhle styl her, typ her, nebude úplně takový nesmysl. Jenom je to blbě zpracovaný. Nejvíc mi tady vadí, že přes sebe prostě nevidím a nevidím, kam střílim. No, tak tady ty bych chtěl všechny pokosy, kdy jsou vzadu, ale jak to mám asi udělat, když nemám zaměřovač. Tak se zapíšu. Zapíšu. 253. No zase na prvním, jo. Takže asi v dalších levelech se dodává víc bodů, nebo já nevím, co to má znamenat. Jak je to možný? Takže to bylo Falpiram, padající pyramida. Ale to bude jako boss na konci, padající pyramida. No, jsou tyhle ty smajlíci, já je tady také krásně sejmu. Jak to, že všechny nestřílejí a jenom ten jeden mě sejmu? Jak je tohleto možný? Co je tohleto za pravidla nepřátel? Takže strategie je tady prostě jenom takhle kroužit. Občas se vyhnout nějakým sloupu. Se tyhle ty otravní nepřátelé, který nemám rád od začátku. Jak to, že vždycky jedou tam, kde jsem já? Dobře, oni jedou dolů, tak já budu nahoře. Nahoře budu a nikdo mě odtamtať nedostane. No tak viděli jste tohle, kde jsem teďka umřel. Vpravo byl nepřítel. Tam, kde mě, co mě sejmulo, to byla střela toho nepřítele. A vlevo a vpravo byla věž. Tak co jsem měl dělat? Už je tady boss? Já chci bossa, dejte mi bossa. Ježíš, tohle jsou nějaký lidi. Odlízli pryč a už se mnou nechtějí mít nic společného. Boss. Co to je? Nějaký lítající ďáblík, který se tady množí. Oni asi nemají moc taktiky, jak mě jinak zabít. Když já tady budu takhle kroužit furt dokola. Oni to mají se mnou taky těžký. Musím s nima soucítit. Já bych měl točit na druhou stranu. No, nemusím. No. Jsem jel proti směru toho, jak se točili oni. Gradha. Nebo Cradha. Kradha. Nevím, co to má znamenat. Jsou žáby nebo tráva. Vypadá to jako tráva, tady jsou starý známí nepřátelé. Šutry se smajlíkama, ďáblíci. Tamhle se něco chystá. A já nechám, ať si letěj. Sloupy, to je největší nepřítel, toho nemám rád, ten nejde zničit. Dokonce mířil tentokrát na něj úmyslně.
Co to je? Ježišmarja, to už je boss. Dej dole je ještě bordel, většinou to tady vyčistí. Aha, to není boss. Asi. Není. To byl normální nepřítel, jenom mě vyděsil trošku svojí novostí a velikostí. Já jdu radši pryč od těch sloupů. Oni už úplně přestali střílet ty modrý kůhy. Jsem nějak ztratil systém, no, když to říkám. Docela dlouho blikám, to je výhoda. Po tom, co mě sejmou. Boss? Hoďte tam blesky. No, to vypadá jako nějaká vesmírná lítající housenka. Ježišmar. Ne, nebudu tady stát, ale už jsou tady kruhy zase. Oni tak v pár levelech vynechali kruhy, jako střely, abych na ně zapomněl a pak je použiju tady, jako že je to nějaká speciální střela bose. Místo, aby udělali nový. A že ho trefu, to poznám jedině tak, že to dělá zvuky. Zásahů. A on mění barvy. No, nebylo moc chytrý takhle přejíždět přes prostředek. To bude zase až úplně do té růžovo-tmavo-fialový, ne? Snad ne, jako ten tygr. Sakra, nestřílel po mě náhodou, že mě to netrefilo. Když ty moje střely jsou taky takový skoro kulatý a... Au. Teď jsem chtěl trochu víc do něj střílet, no. Tak se mi to vymstilo. No, ono se mi to odráží od něj. Takže se to odrazilo ke mně a vypadalo to jako, že on střílí, ale to byla moje odražená střela asi teda. Tak, je tu hej. Jdeme dál. Pyramidu jsem schodil. Monark. Monarchie. A bude jeden vládce, který ho zabiju na konci. A ježi, se tenhle ten koulobrouk, nebo co to je. Jděte pryč, já vás nechám žít, tak, hodný. Ne, tyhle nemám rád, do těch zase nabourám. No, skoro se mi to povedlo. Já jsem šel na schvál nejdál od nich a to bylo přesně to místo, kam oni letěli. Já jsem nechtěl doleva, protože tam byly sloupy a viděl jsem, že tohle je nebezpečný tady se vracet a přesně se mi to vymstilo, to jsem měl jít trčit do sloupu. M, I, R. Tak to bylo... Monarchie. Musím najít monarchu na konci a pomstit se na ním. Jo, tady budou ty speciální koulobrouci. Jdou zabít jenom, když odevřou oko. Tak jsem je všechny sejmul. Teď budou nahoře ty moji známí, že jo? No, jo. Můžu je takhle sejmout? Ne, no tak mám je zabít. Vytečný. Buď mě zastřelej. Nebo do nich nabourám, nebo to schytám od sloupu. Tak nemám se radši dobrovolně tady zabít. Bylo by to bez práce. Musím tady snažit zbytečně. Blbě je taky, že já nevím, kdy oni jsou úplně u mě. Jo? Kdy do nich ještě před nima můžu šaškovat a kdy už do mě nabourají a zabijou mě. No, zase tady abych uklízel po všech tyhle. Co to je? To tam bylo. Au. To jsou ty turbožáby, který mě... Prdnou tenhle kruh do ksichtvu, ani nemrknu. Nestínu zareagovat. Takže to už jsem někde, kde jsem nebyl, tady už jsem nebyl. Turbožáby jsem neviděl. A po druhý koulobrouci. No, ještě další. A boss. A boss bude koulobrouk. Hlavní koulobrouk. No, takže já tady budu lítat jenom takhle dokola. Jak jsme se zastavím, tak je po mně. Co tam?
co to znamená, on utek. Já jsem dál, Felcold. Ty bossové jsou zvláštní, někoho jen takhle ani nezabiju a jdu dál. To byly střely, aha. A někoho tam zabijím půl hodiny. No tohle je trošku... Tohle už jsme tady měli, tady ty sloupy, ne. Prostě jsem se o ně ještě nikdy nezabil, tak mi to ale nemuseli ukazovat takhle zblízka. Mě chtějí způsobit šok lítající mušle. Jako chtějí, abych se zcvoknul z toho měnění těch barev. Daří se jim to? Ne. Podpis. Já startuju, já nemůžu startovat s nulou, ne? Se musím podívat teďka. No počkat, já koukám furt na top, aha, já mám teďka jenom, kolik mám? 857, ne? Já nevím, teď se podívám, jestli začínám s nulou, když si vyberu nějaký pozdější level. Cold, to je zima. Fell, feel cold. Cíť se v zimě. To je top, já mám, tamhle mám skore na druhé straně úplně. Furt koukám na stejné číslo a divím se, že nahrávám tolik bodů. No, a zabije mě. To by měl, já nevím, nějak úplně být celý červený, že už je na mojí úrovni a že na něj nesmím. Já bych to stejně nevybral, ale aspoň bych si nemohl stěžovat. Ne, dobrý. Lítající mušle, no tak to je už úlet. To nečekali, že budu chodit tady po zemi a že všechny pokuchám. Jsem asi nečekal, že nějaký nepokuchám. Boss. Něco zmrzlýho, nějaký jeťák. Co to je? Velký. Radši budu kroužit, nejde to teď zabít, počkám, až se zaktivuje. Do mozku. Naklepat. A je tu hej, tak to bylo rychlý. Tak co je tady dál? Hope City, město nadějí. Vypadá to sice jak nějaká továrna, ježiš, tyhle ty věže nemám rád. Ježiš, to jsou zase roboti. Takže jiný prostředí, ale recyklace robotů. To je nějaký odvážný. Zkoušel nějakou taktiku na mě i dokonce. Tenhle se zase tady předvádí blízkou kamery. Ještě žiju, to je zázrak. Tak jsem je nakuchal všechny, teď určitě půjde někdo z druhé strany. Samozřejmě, že ne. On mě nezabil, on je hodnej, když je vepředu. Zajímavý, tenhle je zase hodnej. Ježiši, co to je za sypače? Jděte pryč, já vás nechám naživu. Tím bych jim asi neměl vyhrožovat. No, dobrý, pochopili to. Boss? Ne, ještě ne. Tak ještě umřu. To bylo rychle splněné přání. A měli byste rozlišovat, co je přání a co je strach. Obyčejný strach. Když to vím, když tam letí už aspoň pátej a když tam k němu půjdu, tak mě zabije, nabourá do mě. Tak proč tam jdu? Jsem u bose. To je nějaká hodně rotující kostka. Která mě zabíjí. Mám takový pocit, že tomuhle se jen tak nevyhnu mojí strategii chodit furt dokola.
Trošku jsem se začal bát, že tady za to se nedostanu. Hope City. Tady asi ztratím tu naději. Tak kde je někdo? Zkusím tady vpravo nahoře, tam je to vždycky... Já jsem tady nějakým zázrakem úplně přežil ty roboty, takže to už se nestane. A u... To byla tvrdá... To není ani věž? Ne, já nevím, co to ani je. Prostě nějaký železa. A u... Roboti jsou hodní vepředu. To mám rád, když mě nezabíjejí. Ale když střílejí 150 raket za sekundu, to se mi už nelíbí. Já myslel, že byli zase hodní, oni mě zklamali. Člověk chce důvěřovat nepříteli a takhle to dopadá. Jo, tohle je tenhle kolotoč chaotický. Šli pryč. Teď mě tady budou ještě chvíli zabíjet, to už nemusíte, mě zabije ten boss. No, to je přesně ono, když se chce člověk vrátit. Tady se nesmí vracet. Jenže to úplně nejde vždycky se nevracet. Jeden život na bose, no, tak to je dobrý. Teď přiletí kostka a zabije mě. Já půjdu furt do strany, mě nezabila. Mě tady nakrájí. Pusťte mě na ní znova, ale dejte mi víc životů. Není to náhodou poslední level. Ne, ale skoro. Ještě dva. No, tak jak jsem to tady říkal, tady budou nějaký ty roboti někde, že jo? Raketoví roboti. Pak jsou nalevo. Jeden mi proklous a vystřelil a zabil. Zrovna jsem ho chtěl chválit, tak je hodnej. Prdne takovou rychlostí, že ani nevím. Zabito. Ježíš, tohle jsou zase sypači. Tak teďka mě zabil, už nevím, už není hodný, když je tady u mě. Sypací kolotoč. A mám zase poslední život, to je čím dál tím horší. Já se k tomu bossovi teď už ani nedostanu. Protože teď tady budou tyhle ty, který nemám rád, do kterých furt bourám. A zabiju se radši ještě před nima. Ještě než tam dolítly první rakety. Tak jsem se radši zabil. Dobrý, takže tohle bylo pěkný. Jo. Jde mi to čím dál hůř. Ne, já jsem si dal první level, já nechci. Vypněte to. To je pauza. To nejde vypnout. Proč? Teď to budu muset hrát od začátku až do konce, protože mě nezabijou, jak jsem se zlepšil od začátku. No, tady střílej pomalinku. Ty jsou tak hodný. No, stejně mě málem zabili. Tady můžu dokonce sestřelovat stromy. V každém dalším levelu jsou jenom nesestřelitelný pilíře. Au, to je trojitá střela přímo do mě. Co tady bylo vůbec za bose, už ani nevím. Jsem se odvážel nahoru, sejmul jsem ho, ani jsem se s ním nesrazil. To se aha, tohle. Tohle ten had, neboli drak.
Nějak jsem chtěl uhejbat ještě dál a tam už byl konec obrazu. Takže želvo... Chtěl jsem říct, želvo pojď, ona šla. Jsem jí zničil dvě hlavy na jeden zátah. No jo. Machrovala. A nemá na to. No jo, a tady už začínají, tady asi od tohohle levelu už jsou opravdu nezničitelné sloupy. No, kam mám asi uhnout, když doprava to nejde, tam lítají koule tady ty kruhy. A dolů letějí oni, tam bych se srazil s nima. Vůbec se do téhle situace totiž nemám dostat. Zase do toho vlezu. No to bylo jenom takový jako pokus, protože jsem se přemáčil při výběru levelu. Sloup. Zabil mě sloup. Nevadí. Já potřebuji udělat něco jiného. Já potřebuji jiný level. M, I, R. Tak ještě jeden podpis a budu všude. Hope. Tady tu naději jsem ještě nechytil za pače, si už nevím. Jo, tady jsou ty roboti. Já nevím odkaď. Odevšat. Ježíši Maria. První nepřítel mě zabije. No, tyhle mě taky zabijou, protože jsem je měl zabít. Aby to nestihli. No, co tady ty sypači, který mě nikdy nezabili a teďka mě zabíjejí furt. No, tam by mě taky zabil, kdybych nebyl ještě nesmrtelný z té minulý smrti. No, tohle jsem zase nestihl zabít. No, divím se, že mě nezabil. Nevím, co se stalo, asi nějaká chyba, já budu radši nahoře. Ježišimaria, to je tenhle ten Šaškov. Tohle šílenost. A já nechci ani zabít, já se chci jenom vyhnout, až poletěj ke mně, aby mě netrefili. Tak a teďka se tady budu jenom tak vyhejbat náhodně něčemu. Lítat si tady do kolečka, do kola, oni stejně jenom prolítnou a letějí dál. Mezitím vystřelili 50 raket. Au. Ale nevadí. To je v pohodě. Protože teďka už jde boss. A ten mě zabije raz, dva. No, tak on by měl jít teď nahoru. Bude kam? Zase nahoru. Já jsem byl v pohybu. To, že mě sejmul. Nahoře. A kdy ho mám jako zabít? Jako během toho, co je malej, jo. Ale on už mění barvu, já jsem ho asi trefil. I když o tom nevím. Dobře, takže já nemůžu být na straně a chodit nahoru dolů. Protože on mě sestřelí. Musím být asi dole. Chodit doleva doprava? Co to je za blbost? On strašně rychle vystřelí. Takže bych měl být úplně v rohu a jít někam z rohu. To je nejdelší cesta asi. Jestli střílí, když je v prostředku. Jsem si nestihl všimnout. Ještě bych si měl vypočítat, že on nejdřív jde nahoru, pak dolů, nebo v obráceně. A dělá to tak furt. Abych to nemusel řešit. Takže roboti, kde jste? Nejdřív tady budou věže, až pak budou roboti. Vidíme. A nepůjdu sem dolů, protože oni by mě zabili. Tady budou červený. Musím všechny zabít.
Teď nevím, teď budou asi různý. Jo, teď budou různý nahoře. Mě chtějí zabít. Jak to, že mě zabil, když jsem tam vůbec nebyl? Tak proč tam střílel, když jsem tam nebyl a já jsem se do toho vrátil a zabilo mě to. Ty budou červený. Tady napravo. No, teď zase vůbec nevím. Jsou nějaký podvody. No, to říkám. Teď pojedu takhle do kolečka. To je bezpečný. Možná to kolečko nedělám tak dobrý. No, tady se musím modlit, aby mi do mě nenabourali. Kdybych mačkal víc tlačí, tak najednou, tak mi to bude střílet třeba rychlejš. A radši nebudu zkoušet nový věci. No, víme, jak, všichni víme, jak by to dopadlo. Přesně takhle. Názorně jsem to ukázal i pro ty méně chápavé. Jsem totiž tak obětavej. Proč k ním chodím? A ještě nebude bohost, ještě něco bude. Nebo bude. Bude, au. Takže nejdřív je dole. Potom je nahoře, takže teďka do něj naklepu. On bude nahoře. Teďka bude v prostředku. To nebylo dobrý. Takže nejdřív dole. Potom nahoře. Teď v prostředku. No, nějak jsem to zažil. Nejdřív dole. Potom nahoře. A pak v prostředku. Zatím žiju, ale nevím teda, jestli díky téhle mý strategii jsem možná jednou trefil. Teď jsem nevěděl, jestli mám jít nahoru dolů, tak jsem nešel nikam asi. Takhle ho nezabiju, že jo. Teď střílím do nikam. Teď půjdu jenom do strany, nebudu vůbec střílet. Tak. Jednou jsem ho trefil, se odrazilo. No teď jaká už ho nějak nezabijím, co mi zdá. To se od něj odražuje. Tak, máš to ty, parchante. Naději jsem využil a teď jsem v Hell Peak. Pekelný kopec, vršek. Zase tyhle ty smajlíci ze šutrů. Jaký pravěký smajlíci. Mě zajímalo, jestli proč člověk měl smajlíky? Asi neměl. Až by ho někam vytesal, by byla doba. Ježíš, tyhle nemám rád, tyhle mě tady vždycky zabíjejí na blízko. A tentokrát mě se střelili. Ale nevadí, můžu začít už tady v tom helpíku. Tak, vládnu v celý tabulce. Předposlední level. Ten je zase myšmaš všeho. Místo, aby to bylo unikátní jako to pozadí. Tak mi se nahážou starý nepřátelé. Myslej si, že je jako dobrý. Ještě když ti s tím budou zabíjet. Bych řekl, že se na ně mám vykašlát. A maximálně se jim vyhnout, když už je netrefím. Ježišmarja, tohleto. No, jsem přesně čekal, že oni nezačnou jako v normální letadlovce střílet, až když doletějí, dokončí tu svoji formaci, ne? Ani ty první nestřílejí a pak střelí třeba prostřední najednou brzo. A sejme mě. A jelikož já přes sebe nevidím, tak mě trefí. Bude boss? Ne. Brouk. Vokobrouk. Jak jsem mu říkal? Sakra, už nevím, jak jsem mu říkal. Určitě vokobrouk. Broukovok ne, to je divný. To neznám. Ale vokobrouka znám. A tohle taky znám. Ten sloup zblízka znám moc dobře. Pojď sem, brouku. Si to se mnou ani nevyřídil. Jsme to nedořešili. Doufám, že se ještě potkáme. Boss. Co to je? Nějaká hlava zase. To už jsme tady měli, akorát ženskou.
Rozkládací hlava. No, takže dokud se nerozdvojí na 4 kousky, tak do něj můžu sekat. Teď už ne. Jednoduchý boss. Tak koule byla nejhorší, nebo kostka, rotující. Hot palace. Víte, to nějaká zima? Horký palác. Žahavej palác. Ale lítají tady démoni. A zabíjej mě. Ten mě snad nikdy nezabil, tenhle ten. Tady si to zase musí vyzkoušet. Teď jsou tady zelený. A pak tam proti mě pošlo, ještě jsem šel dolů. Ještě roboty, ne, určitě. Tohle teda jako peklo nevypadá, to minulý bylo hot. A hele, někdo si přišel vyříkat, co jsme nedořešili. Vokobrouk. No, pojď sem, já vidím. No zase to nedořešili, ježišmarja, to jsou dneska lidi. Jsou dneska brouci. Tohle nejde tady takhle řešit, když tady je tolik sloupů. Dobře, půjdu sem přímo. Pusťte mě na ně. Se nemusím zapisovat, já vím, že jsem dobrý. Tak. Hot Palace. Tak se ukažte. Jestli teď zjistím, že tady mám nějakou zbraň, když držím. Nemám. To je prostě jenom pifátko. Já bych čekal třeba, že na jiném tlačítku budu mít automatický střílení, abych se tady nemusel ucvakat k smrti. Ale ani to ne. No, tady je hromada těch sloupů, který ale můžu nadletět. Já myslím, že nemůžu. Au! Tak jsem si to ověřil v praxi. No a teďka do toho tady začne brouk. Ten byl ještě v pohodě. Byl, ale už není. No tak odpal, tak. No a tady do toho začalo něco, co už v pohodě nebylo. No to tam ani nepotřebuju, mě stačí sloupy. Ježíš, zase tyhle ty. To si děláte srandu, jak tohle mám asi prokličkovat. A ještě žiju. Jestli tohle nebude konec sloupů v Čechách, tak je konec mě v téhle hře. Boss. Bossisko je tady. No tak to je zklamání, tenhle už tam přece byl akorát modrej. Tenhle ten splašený vzduch. Akorát, že to byl vítr a tohle to je oheň. Se, když se mi povede tady takhle kroužit, tak ho zabiju. Já už vím, proč jsem měl tak dlouhý skóre někdy, nebo dlouhý skóre. Protože ono mi to načítá skóre, jak dlouho žiju. I u bose. Takže když jsem někoho zabil strašně dlouho, tak jsem měl potom hodně bodů asi. Díky tomu. Je to možný. Už trošku změnil barvu, trošku vyblét. Ne, já jsem se tam nějak zasek, to ne, mám poslední život. Tohle to nechci s těma sloupama opakovat. Mi nedopadlo o moc líp. On nemění barvu, jo, už je trošku... jo, už je trošku jiný. Tohle je opravdu splašený, ale... mně připadá, že už je zase stejný, jako byl. Taký růžovej. No a dostal mě. Game over. A ještě se nezapisuju, taková potupa. Tak jdeme na ty sloupy, no. To je hezky plynulý, než se začnu hejbat.
třeba, kdybych se vůbec nehýbal, tak bych byl nesmrtelný. To by byl dobrý cheat do hry. Dokud se hráč nezačne hýbat v takovýhle hře, kde to furt někam ubíhá, tak je nesmrtelný. To určitě někdo, to už mě napadlo několikrát, určitě někdo musel někdy někde udělat. Tak když najdu díru mezi těma sloupama, tak mě zabijou tady ty dva obyčejní mamlasové. Dva nepřátelé na celý obrazovce, když jsou jich tam víc, často. A myslím, že už se dál nedostanu, jak to tak pozoruju. Brouk tady něco zkouší, přitom vystřelí jednu ubohou střelu. No ani nebudu střílet, ne, protože se tady stejně nabourám, no. Já nevím, jak se tomuhle asi mám vyhnout. Jako vyhnout bych ještě chápal, ale do toho zabijet ty splašený nepřátelé, který tam blbnou. To je o náhodě přece. Kdybych chodil po zemi nebo nahoře, to je úplně stejně cukatý, divný. Co když nebudu takhle střílet a budu to mít aspoň trochu přehlednější? Nebudu se muset soustředit na to, že vůbec střílím. A dělám tam větší bordel na obrazovce. Au. Ale tohle se mi stalo i předtím a to jsem se snažil střílet. Takže pořád jsem na tom celkem dobře. Nebo aspoň stejně špatně jako předtím. Dokonce jsem se trefil i mezi sloupy. Brouk. To si můžu dovolit zastřelit, protože tady sloupy nebyly. No, tak tohle už je horší. A to přežil. Čím víc manévruju, tím víc jsem v bezpečí, ale tady musím nahoru, ty jsou blízko. To jsou zase oni. Vrátil jsem se. Nesmím se vracet po stejné silnici, po které jedu. Boss? No, tak aspoň mám o život víc než předtím, no. Ne, já jsem si otočil řízení. Musím ho nějak víc zabíjet a nejenom tady utíkat, no, tak to jsem si pomohl teda. Že mám dva životy. No, trošku jsem ho naklepal. Když on odsviští pryč a pak ho nemám jak trefovat už. Už je růžovej. Takže to už byly minulé. Vůbec nevím, jestli ho trefuju, protože to neslyším. Mě potřeboval, abych ho trefoval. Ne, já mu dělám blbou taktiku. Tak, takhle to mám dělat. Naklepat ho, když jede ke mně. Jo, teď jsem ho trefil dost, tak. No, otočil jsem kroucení, použil jsem mozek. A je to. No a teďka jdu zase od prvního, že jo, takže to už nemá smysl. První level. Nejlepší. On je i lehkej. Jsem čekal, že teda, když to bude první jako druhý nebo... jako druhý odehranej, takže to bude třeba... rychlejší a ono vypadá, že to stejně pomalý, takže každý ten level asi má stejnou obtížnost, ať ho hraju jako první nebo jako poslední. No, jenom v prvním levelu můžu ničit stromy. Nebo něco, co je jako sloupy. Ale co ho potkal. Že ono to svádí, já utíkám před jeho střelou, takže se nemůžu vracet. A abych utekl, tak musím jít nahoru, aby mě nedostihla v rohu. A tam on jede. Tam on letí, ten nepřítel.
Tak, jsi tuhej. Ty bossové asi nebudou moc těžký, akorát se musím trefovat a rychle střílet, no. No, trefil jsem dvě hlavy. Na první pokus. A je tuhej. Hodička. Force Yard. A tady už začínají sloupy. A chlupatý hlavy. V nich skončím. Buď skončím v jejich střelách, anebo v nich přímo. Ono to tam prostě přitahuje do těch jejich hlav a když chci pryč, tak do jejich kruhu. Dole bylo úplně bezpečno a tam prostě si to nevyberu nikdy. No a tady opravdu zabíjeli celý spodek. Kruhy i tím, že toto chtěli do mě nabourat. No tak jsem se aspoň zapsal někam vejš. No a to je všechno. Hrál jsem to hodinu, ale to mi ani nepřišlo. Mně to přišlo jako půl hodiny. No. Je to typ hry, který nemám rád. A to jenom kvůli tomu, že jak jsem říkal, ta postava, která lítá, kterou ovládám, lítá po celém obraze, tak střílí dopředu a stojí přede mnou a já krz ní nevidím, kam střílím. To mi nejvíc vadí. Tady na té hře mi ještě vadí to, jak je to celý strašně cukatý. Vidíte to? Jak to skáče ta postava. To je hrozně cukatý. Hrozný. Přitom to pozadí. Teď je tady cukatý to pozadí. No a to bych ještě odpustil, ale při té, jak se to rozjede, jak běžím dopředu, tak to tak cukatý není. To je prostě plynulejší. No a tady v obyčejný posun toho panáka. To je strašný. A druhá věc, která mi tam vždycky vadila na těch hrách, je to, že ty nepřátelé tam lítají a můžou do mě nabourat. Ale můžou do mě nabourat logicky, až když přiletějí ke mně úplně na moji úroveň. Ale to není nijak pořádně označený, takže já nevím úplně přesně, kdy oni už tady jsou. A pak, když už tam jsou, tak mě většinou trefí. Až na ty roboty, který tam stály někdy vepředu a nezabili mě někdy. A někdy jo, tak nevím. Jestli to byla náhoda, jestli jsem se tomu nějak vyhnul, anebo jestli byli hodní a nezabíjeli. Protože oni nešli vlastně dopředu, ale jenom tam stáli. Takže to nevím. No ale stejně. I kdyby to bylo nějak, kdyby mě nezabíjeli vůbec tím, že do mě nabourají, tak by to bylo lepší. To jo, to by bylo úplně nejlepší asi. No tady to je krásně plynulý. A tohle už je cukatý všechno. I to pozadí vzadu, jak se posouvá, je cukatý. No. Žádný upgradey tady nejsou nic, prostě jenom jedno střílení a to je všechno. Nebo jsem na nic nepřišel. A žádný upgradey z nich nevypadávají. Můžu si tam vybrat všechny levely, což je sice pěkný, že se podíváme takhle na všechny bosse, všechny levely jsem vlastně odehrál, ale zase nemám motivaci to hrát znova a dostávat se někam dál, protože už jsem všude byl. Sice jsem tam nebyl od začátku do konce, ale to už mě neláká. Takže to je taková škoda. Byť je pro mě lepší, že jsem se na všechno podíval. No. Mělo by to být normálně, že jdu do prvního levelu a pak pokračuju dál a dál a dál a ne, že si můžu vybírat. A mělo by to mít takovou nějakou lepší hratelnost, abych se tam opravdu mohl dostat. No a co se týká bossů, tak ty jsou za mě fajn, nějaký jsou dost splašený, jsou docela lehký, to je dobrý. A musí se rychle do nich střílet, pokud je chci rychle zabít. Některý mají víc fází. Takže bossové celkem bych řekl, že v pohodě. Stačí na ně většinou taktika lítat dokola, většinou to stačí i na ty všechny ostatní nepřátelé, ale když nejsem u bose, tak tu taktiku lítat dokola, tam kazej ty sloupy, které jsou asi nejhorší tam. A sestřelit ty sloupy nejdou, protože ty jdou zničit jenom v prvním levelu, kde místo sloupu jsou stromy. Což je taky škoda trošku. Ty výbuchy po zabitých nepřátelích tam zbytečně dlouho existují a vybuchují furt tam hořej, nevím proč. Vystačilo, aby to udělalo puf a hotovo. A ono to tam vybuchuje 10x díl, než bych čekal. No a stejný problém jako s tím, že ty nepřátelé do mě bourají, když jsou až u mě, je se všema těma nepřátelskýma střelama. Že ty taky, oni je vystřelili někde vzadu a když je to sprite, tak je to prostě nějaká střela někde. A nevím,
jestli už do ní můžu jako jít, protože ještě jako v dálce, anebo jestli už je tady a už mě to zabíjí. Naštěstí tady v té verzi, co jsem teďka hrál, je to docela dobře udělaný a neměl jsem ten pocit, že vůbec nevím, co mě zabíjí. Takže tady to bylo ještě tak jako dobře rozdělený, ale v těch jiných verzích nebo podobných hrách, jako je tohle, mám většinou problém s tím, že tam je hromada střel, různě rozprostřená jako v hloubce a nevím, která z nich mě vlastně už zabíjí a který se mám už vyhejbat. A tady to nějak je tak jako udělaný, že vím, ani nevím jak. Takže to je celkem v pohodě. I když já jsem se tady bál úplně všeho a dopadá to vždycky tak, že oni střílejí po mně, kde zrovna jsem. Takže já musím jít pryč a když v tu chvíli tam je nějaký nebezpečí a já se chci vrátit, tak to nesmím udělat. Když to udělám, tak tam právě doletí ta střela, před kterou jsem už dopředu utíkal. Takže na místě nemůžu být, protože ta střela by tam dolítla a zabla mě. Takže musím pryč a když se rozhodnu zpátky, tak tam právě dolítne ta střela, na kterou bych si počkal. Takže musím pryč a tam, když je nebezpečí, tak musím jinam. A to nebezpečí bylo většinou, že tam něco na mě letělo jako ty nepřátelé. Tady vystřelili, tady letěli nepřátelé a tady byly všude sloupy a prostě nikam nemůžu. No ale ku podivu, tohle je asi nejlepší verze, kterou jsem... Verze, neříkám týhletý konkrétní hry, ale hry v tomhle stylu, kterou jsem kdy hrál. Protože neměl jsem problémy s těma střelama. Bosové byly jednoduchý, takže mě neštvali. I když jsem některý musel opakovat. A jediný, co mě na tom klasicky štvalo, kromě té cukatosti, což je asi výsada jenom týhle verze zase naopak, tak klasická věc, že ty nepřátelé se prostě přibližujou a když jsou úplně nejblíž, tak mě můžou zabít tím, že do mě nabourají. No. To kdyby z toho odstranili, tak by to bylo mnohem lepší. Neříkám, že by se z toho stalo nějaký zázrak, ale určitě by to... No, tak přesně takhle jsem končil. No. Takhle do něj nabourám a zabije mě to. A druhá věc, co, nebo další věc, která mě tam moc nepotěšila, je to, že tam recyklují nepřátelé, že já si sice vyberu jiný level, který má jinou grafiku a všechno, a jinýho bosse na konci. Ale najednou tam lítají nepřátelé z předchozího, nebo z o x levelů před tím levelu. Takže já bych čekal, že v každém levelu budou noví a noví nepřátelé. Když už je to takhle rozdělený, a ne, že tam budou posílat ty samý, že jo. Což je škoda. Myslím si, že by to tam šlo nějak nacpat. Ještě, aby to bylo, aby ty nepřátelé tam nebyly furt dokola. No, takže to asi všechno k této hře. Dám jí hodnocení průměr. A můžeme losovat další hru na příště, takže já to vypínám. Zapnu tady obraz. Vymažu Space Harrier. Američani neumějí ho přece odstranit řádek a nemusíme to řešit. Tak vezmu si tady platformy. Šoupnu si je sem. A vylosujeme platformu, ze který budeme hrát příště. A to bude... PC Engine, jako minule. A z PC Engineu to bude... tady. Konfiguruju. Nakonfiguroval jsem to radši ještě jednou. A bude to hra jménem Jigoku Meguri. To bude něco japonského. To bude zase nějaký logický Tetris stokrát rychlejší a těžší, ne? Neznám. A náhradník číslo 1 je Cybercore. To zní dobře. To bude nějaká plošinovka určitě. Ale asi to zní líp, než to bude. A taky by to mohla být letadlovka. A druhý náhradník Bikuriman World. To je další japonská věc. Asi. Se mi zdá. Taky nevím vůbec, co to má být. Jinak tady na tom webu se můžete podívat na seznam videí. Je to i odkaz pod videem. Případně pořídit nějakou odměnu. A zvýhodnit mi tady nechci jako nikoho ovlivňovat, ale Amigu. Abych hrál víc her z Amigy. Kterou bych chtělo zvýhodnit. Tou odměnou. A příště budu hrát něco japonského. Jigoku Meguri.
Tak to teda nevím. Možná to má i anglický název, ta hra, který bych znal. Ale spíš bych řekl, že ne. Ale nemůžu vědět. Uvidíme.